Takže ahoj, já tě tady vítám u dalšího farmvlogu. Tentokrát je už roku 2023. Máme tady jarní přihnojování depek. Ahoj, borcí nějaký. Ten jde určitě k nám pro hnojivo. Máme tady přihnojení teda řepek regenerační po zimě. Hnojíme sulfan amonej. Aktuální dávku máme 210 kg. S tím, že teda je to už druhý kolo hnojení. První jeli kluci tak nějak beze mě, já jsem jezdil s kejdovačem. Z toho teďko vycházelo POV video. To jde. To vyšlo včera, dneska točím tohle. Takže je to první vlog, ne první video byl ten kejdovač. A jsme teda kousíček za Hostouní, tady takový kopeček pěknej. Abych řekl pravdu, tak nevím, co jsem tady, jo, tygrování s Erixem jsem tady tenkrát točil jednu část. A nevím, co ještě, jestli se tady odsud něco natáčelo. Je to hnedka za koncí Hostouně. Máme tady jako ranní mrazejky, takže využíváme k tomu, aby se hnojilo. Chodíme jako trošku dřív, aby se to stihlo naházet, dokud budou také ty mrazejčky, protože bez těch mrazejčků to pak je problém. Takhle netáháme žádný bláto, neděláme koleje na polích, jakože bychom se někam propadali. A je to krása. Pro ty, co mě nesledujou, nebo jsou tady poprví, tak máme tady soupravu složenou z kolového traktoru Fendt 933 Vario, generace S4. Výbava je Profi Plus, takže tady ten velký monitor. Tak já si teďko vypnu aplikaci, tady přes ten projekt to házet nebudu. A to hezky vyjde, že to dohážu, vrátíme se zpátky, dáme si start, tak hezky nám to dohodí. Tam naproti na kopci jezdí taky někdo. Druhý kolega, za kterým hážu, ten jezdí za 6R-kem, tak ten je schovaný tam nad tím kopečkem. Ten tahá rozmetadlo Amazone na 2 tuny. Já mám za sebou rozmetadlo od firmy Bogbale na 4 tuny hnojiva, nebo budu ti říkat 4000 litrů, protože s těma tunama je to různý podle velikosti. Taky jsou hnojiva, kde se tam vyjdou 3 tuny a je to plný až po tu plachtu. Ten círan se tam ty 4 tuny teďko vejdou, takže vozím nějaký ty 4 tunky. S touhletou dávkou to vychází na nějakých 18-19 hektarů. Tady to pole, který teďko hážu, tak má víc než je 30, protože je tam ten předělovací pruh, který jsme teďko přejižděli. Máme tady krásný východ sluníčka, doufám, že to na té kameře bude něco normálního vidět. Kdyby ne, tak se omlouvám, se bohužel nedá moc ovlivnit. Pojezdovou rychlost na tempomatu mám nastavenou na 17,5 km hodině. Myslím teda, že vlastně si trošku přidávám možná 18 km hodině. Tempomat ten se tady aktivuje tím, že dám toupákou pohyb doprava. Plus si teda můžu dopředu, dozadu přidávat, ubírat. Jo, byly nám tady strnky, nějaká vysoká zvěř, máme naproti jsou taky. Tohle to rozmetadlo je vybavený sekční kontrolou, čili podle záznamu práce, podle zabarvení, kde už jsem jel, to pak vypíná, má to 8 sekcí, 4 na pravý straně, 4 na levý straně, a když do toho vyjdu, tak se to vypne, ono teďka vám to tady zvětším, ono to bude vidět, když se budu otáčet. Se tady teďko uberu hodně. Tak teď vlastně mi to nadběhlo zpátky do toho, kde už je to naházený. To rozmetadlo mi teď vyplo 2 sekce. Teď to vypne ještě třetí. Jo, a teď to nechá takhle to vypnutý, protože takhle to vychází tady. Čili teď jedu na záběr 5 těch sekcí. A s tím, jak se to pole se potom rozevírá, tak mi to ty sekce přidává. Jo, teď to přidá další tady jednu. Myslím, že to bude vidět. Jo, teď to přidalo. A už mi to zabarvuje zase o kus dál. Slouží to k tomu, že se uspoří nějaká část hnojiva,
který, kdybych měl rozmetadlo, který má jenom levou pravou stranu, jako je ta Amazonka, tak bych si to mohl otevřít jenom tak nějak trošku, ale stejně to budu házet až do toho, kde to už to je naházený. Tady mi to prostě ořízne ten záběr. Jenom popadaly větve zase nějaký. A tady by byl krásně ta kolej, jak tady běhají srnky. Tady jich je hodně. Jo, tady je krásný kopeček, on tady když tamhle takhle, tak je to také nahoru, pak je tam prohlubeň, ale se to pak stoupá dál. To vypadá jak někde tam na jižní Moravě. A ne, že jsme kousíček od Prahy. De facto na samém okraji. Já si to asi zavřu. Jo, tady to je hezky, jak to stoupá, rovinka stoupá. Takový krásný kopeček. Před plodina, před tou řepkou na tady tom pozemku bylo ozimý žito, sklizený metodou GPS pro bioplynovou stanici, kterou máme. Pak se tady aplikoval separát s kejdou. A se to zdiskovalo, stigrovalo, nachystalo a osahal tamhle je kolega za tím rákosem tady. Tady si dáme tempomat. Si dáme u závěrku. Je také v té souvratě, to tady je hezký kopeček. Já mám teďko za sebou 2,7 tuny. To tady vidím na monitoru, protože to rozmetadlo je vybavený váhou, takže mi to ukazuje aktuální váhu v tom rozmetadle. Kopeček jsme zdárně vyjeli. Jezdí s náma teda ještě kolega s valníkem, s hnojivem. Máme tam zase vzadu daný šnek, tamhle koukám přijíždí. Takže se doplněme na poli, nejezdíme si na bioplynku, což taky ušetří nějaký čas, nějaký přejezdy, nějakou naftu. Vždycky si tam naloží a pak nás s tím šnekem naplňuje do těch rozmetadel. Ono už teďko v tom valníku moc není, protože jak říkám, jezdíme ještě od rána, hezky za tmy jsme jezdili, takže už jsme něco málo vyložili někde. V tomto valníku je teda na 8530 John Deere s plynovou převodovkou IVT a ten návěs má označení Crampe Big Buddy 650 plus ta roura je od firmy Agrimont, už jsem si vzpomněl, s tím, že v tom máme vlastně i čelo a tam vzadu stojí ten druhý valník, tak ten nejel pro hnojivo, i když to tak vypadalo. Tak, stopneme si aplikaci. Najedem si tady rovnou do kolejáku, asi mi zatím vypnu ještě kardan, protože teďko jsme házeli na takzvané souvraťové házení k hranici. Teďko si tady rozbalíme tu nabídku, ať se to líp dělá. Otevřeme si tady záložku, počkáme až tady klesnou otáčky, dáme si na plošné házení. Musí u toho být vždycky vypnutý kardan. Tak, to se nám přepnulo. Dám si pojezd dopředu, tady žlutým tlačítkem si zapnu kardanku. Roztočí se mi, dám si tady otáčky 540, start aplikace a mažem to dál. Opět teda jako sekční kontrola, mám omezenou jednu sekci, která se tady teda bude přidávat někde, protože to pole se také sjíždí a rozjíždí. Traktor má teda i navigaci samozřejmě, ta je nutná pro tu sekční kontrolu, aby to fungovalo, aby to mělo vůbec pojem ten traktor, kde to je. Máme tady teda placený signál RTK s tou přesností 1 až 2 cm, nebo odchylkou teda od té linie. Jo, tamhle nahoře jede další nějaký rozmetadlo, dneska hážou úplně všichni snad tady ve okolí. Takže máme tady RTK signál. Já teda v kolejákách nejezdím na navigaci, protože
to nesedí úplně, musel by se trošku upravit záběr, protože vlastně naše sečka se je 5,90 na 6 metrů, takže tam je vždycky nějaký rozdíl. Samozřejmě šlo by to řešit tím, že bych si vždycky vycentroval tu linii, ale ono stejně v tom kole jako se ty kola furt někam natáčej, protože asi trošku uberem z toho kopce. Furt se to někam vychyluje, protože jsou tady nějaký koleje od postřikovače, který ten traktor vždycky stahávají k jedné druhé straně. Takže proto tady jako na navigaci nejezdíme. Jo, tady vlastně se to pletko rozbaluje zase do široka. Teda teďko v tom kopci zaplej stále i pohon 4x4, neboli, jak se říká, zjednodušeně zapnutý předek, protože zadní náprava je u traktoru hnaná vždy. Takže k tý se připojuje potom přední náprava, to se zapíná tady, na tady tom panelu, tady se vlastně ovládají veškerý tak nějak funkce. Co se týče vývodový hřídele, otáčky, přední náprava, to připínání, ta 4x4, uzávěrka diferenciálu, odpružení přední nápravy, zapnuto, vypnuto. Pak se tady pouštějí ještě navigace, se tady zapíná, aby fungovala. Přepínání, ovládání nožním pinem nebo takhle na ten joystick. Na ten joystick se jezdí na poli, na silnici jezdím na nohu. Nebo na ten nožní plyn. No a pak je tady samozřejmě teda ten terminál, ve kterým se ovládají ty pokročilé funkce, jako je ta navigace, ovládání takhle toho nářadí, který je spojený s tím traktorem přes ISOBUS, což je vlastně zásuvka, na tom rozmetadle zase je kabel, nějaká řídící jednotka, je to spojený dohromady a vlastně ovládá se to přes ten terminál. Některé traktory to mají udělané, takže vlastně se tam musí přidávat ještě externí monitor, na to je tady ta konzole, takhle, když se sem nechce, také přidává. My teda takhle veškerou závěsovinu buď to ovládáme přes ten ISOBUS, jako jsou sečky, tady to rozmetadlo, pak teda to starší rozmetadlo, ta Amazonka, tak ta je ovládána jenom přes dva hydraulické okruhy, mechanicky úplně, ta nemá nic, tam je všecko čistě mechanika, pohon kardanem a řetízkem. Takže tam není pro změnu kromě obyčejný 7,5 zásuvky na osvícení, na osvětlení, tak tam není vůbec nic elektrického. Tohle to rozmetadlo je teda poháněný taky kardanem, ale už je tam ta sekční kontrola, která se to ovládá elektronicky. Dále jsou pak teda samozřejmě na tom monitoru je nějaký provozní údaje, dají se tady dělat jakoby úlohy nebo úkony, kdy prostě si člověk přijde na pole, zapne si to zadávání toho, nebo nahrávání toho úkonu, de facto se to dá popsat, a počítá to hektary, ujetou vzdálenost, spotřeby a tak dále, nějaký průměrný spotřeby, spotřeba na hektary, spotřeba na hodinu práce, všelijaký takovýhle věci. No a to je asi tak nějak takhle všechno, co se tady dá dělat. Samozřejmě pak je tady teda zpráva toho zařízení, co táhá člověk za sebou. Čili nastavení záběru, nastavení nějakých odchylek posunů za sebou. A tak dále, a tak dále. Je tady teda nastavení motoru, nastavení převodovky,
nastavení hydraulických okruhů, co se týče nějakého průtoku, časového ovládání těch okruhů, jak dlouho má ten okruh tlačit nebo tahat volej. A takovéhle věci, no. Tady je pak ovládání ramen, vývodový řídele zapínání. No a tady jsou pak ještě další kulička na okruhy, klasický SCVčka neboli okruhy, ruční plyn, tady je ještě omezení nožního plynu jakoby maximální rychlosti. Třeba když člověk táhne nějakou závěsovinu, která má maximální dovolenou rychlost přepravní 20, třeba nějaký starší stroje nebo tak, tak se to dá jenom omezit, že si to člověk stáhne z té plné rychlosti a ten traktor to prostě víc nepustí. To je asi tak k tomu popisu toho traktoru. Nevím, co ještě vám tady takhle ukázat zajímavého v tom. No, tady pak je ovládání klimatizace. Ještě ovládání tady toho palubního počítače, nebo toho monitoru v těch budíkách. V tom se dají zobrazovat chybové hlášení, listovací mezi nimi a různý nastavení, tam ještě jsou servisní a tak dál. A na levé straně tak tady potom je ovládání pracovních světel, světel na silnici, varovný nebo výstražný světla, pak jsou tady ještě stěrače, výhřevy, opuky oken, plus teda pak tady samozřejmě páčka na blinkry, a na stěrač, na klaxon a přepínání reverzace dopředu dozadu. Hezky nám to tady odsejpá. Ještě mám teda v rozmetadle teď na 5 hektarů. Mám na 5,4, 5,3. Tady teď přede mnou je vidět flíček, je to přesně vidět, kde byl udělaný ten polní sklad toho separátu, když se to vyváželo na pole. Tady takhle je přesně ten flek, kde to bylo, kde vlastně potom to nakládal kolovej nakladač Caterpillar 938K a kolega to aplikoval, měl tady půjčený rozmetadlo na, jak se tomu říká, na tahači nebo na kamionu, na nosiči. Nějaký John Deerek s Amazonou. Ten evidentně jede tady do té jámy k tomu valníku. Ne, nejede. Tak to je po druhé, co jsem se dneska sek. Jo, jede. Tak jsem se nesplet. Patří k sobě k té 7-8 tisíce. S tím, že vlastně tato rozmetadlo to samo přepočítává ty kila na ještě plochu, která s tím jde obdělat. To je dávka. Tady těch 8 sloupečků svislejch, tak jsou ty jednotlivé sekce, taky zapínání, vypínání. Je to vlastně vidět stejně jako tam ta zelená linka tím traktorem, tak je to vidět ještě tady. Plus tady pod tím ta vodorovná linka, tak to je zaplnění těch rozmetacích kotoučů jakoby dávkou určitý pojezdový rychlosti. Čili ještě děkuji, že tady nějaká rezerva, že by se dalo ještě přidat. Že ještě by to rozmetadlo dokázalo tu dávku udržet při té rychlosti. Ale kam jezdím 18. Dávka 210 kg na hektar, takže to přijde taková jako pohodová pojezdová rychlost. Jak když jsme tady teda vlastně v červnu jezdili tu sklizeň toho žita, tak zapršelo a tady z toho kopečku dolů jsme se vždycky klouzali. Moc příjemná věc, skoro pro mě. Že kopečky jsou tady zrádný. Asi jako teda samozřejmě jako všude. Tak
Takže už sem přijíždí kolega se 6R-kem 6230R. Výbavě Ultimate, převodovka Command Pro, respektive teda Autopower s ovládáním Command Pro. Bych to řekl zcela správně. Jo, a teďka se zapínají ty sekce a nabíhá to zaplnění těch rozmetacích kotoučů nebo rozmetacích disků, nebo jak to nazvat, lopatek. Je to asi úplně jedno, jak to člověk nazve. Tady je výhoda té plynulé převodovky takhle v těch kopcích, že tady člověk ještě nemusí s nějakým klackem lovit nějaký kvalt, podřazovat si v tom kopci. Takže takhle z pohledu té obsluhy to má něco do sebe, než nějaký manuální, nebo nějaká manuální řazení, manuální převodovka. Tady nám to vyjde, takže já ještě udělám jeden koleják, asi. A nebo bych se mohl jít naplnit teďko rovnou. Tam 400 kg ještě na dva hektary, tak ještě máme jízdu tam a uvidíme, jak to vyjde. Pak se asi teda napojíme s kolegou vedle sebe. To vždycky děláme tak, že jezdíme objízdu každej, takže se vždycky jakoby točíme okolo sebe. No a dolů to ještě vyjde. Mezitím se akorát naplní kolega z rozmetadla, já bych tam zbytečně stál, tak ještě udělám jednu jízdu. Hop. Jinak jako ten porost na to, jak tady vypadal, kde tady to vlastně, když ta řepka vscházela, tak tady ta spodní souvrať celá, tak vypadalo, že tady nic nebude. Tam prostě třeba 12 metrů od souvratě nebylo vůbec nic, de facto tam jsem tam nějaký lísteček a ten porost se krásně zapojil. Vzešlo to všechno, takže to bylo jenom asi chyba té sečky, protože to pronto nám se trošku nerovnoměrně, nebo nerovnoměrně to ukládá do té hloubky. Už ta sečka má svý leto za sebou nějaký. Takže už to na tom bohužel na těch porostech občas zná, že to nevschází úplně jako na 100% hezky. Některý to semínko se dostane hloubš a pak samozřejmě mu to trvá díl. Pardon. Ranní vstávání. Takže se to semínko dostane někdy hloubš do té země a už to není ono. Už nám to došlo. Tak si to tady vypnem. A to si jdu dolů. Vypnem si rozmetadlo, otáčky. A já to teď jako střihnu. Ještě tak se vám ještě někde ozvu.